Takže děkuji za zajímavý příspěvek. Mě zaujal nejenom jako tady vašeho vyučujícího, ale i osobně, protože máme doma 14-letou dceru, která myslím, že má svůj vlastní rozum, ale sem tam si nějaký ten časopis koupí nebo pořídí. Já jsem tam někdy tajně, aby to ona neviděla, to do něj nahlédnu a musím vám říct, že i já jako starý zkušený pár se někdy červenám, jako jaké praktiky tam doporučí 12-13 letým dívkám, jako už ani nevím, co to je pomalu. A je to, a někdy se jako připadám jako kladu si otázku, kde je mimo místo, jestli já nebo jako redaktorky těch časopisů. No vzhledem k tomu, že je tady převaha mladších dívek, které ještě nedávno to četli nebo nečetli, já nevím, tak by ta diskuze mohla být docela zajímavá. Tak kdo začne? Můžu začít u vás? No, co bych k tomu řekla? Tak asi zaprvé taky určitě se mi tenhle časopis dostal do rukou a je to snad náhoda, kdy jsem teď se prohrábávala svými vzpomínkami, kdy jsem měla v krabici uloženo všechno možné z dob právě té puberty, kdy si člověk ještě schovává všechno toto. A právě jsem narazila na tyhle ty časopisy, nahlédla jsem do nich a teď s odstupem času jsem si říkala, pro boha, proč jsem si to schovala? Tak teda jsem to prostě třídila opět, protřídila, když jsem vyločila tahle ty časopisy, takže ono asi opravdu záleží na věku a jde vidět ten rozdíl toho vnímání, jak člověk spěje a ta puberta je asi nejvíce ovlivňující pro takovéhle ty časopisy, hlavně pro dívky, protože byla jsem mezi těma, které ty časopisy četla a myslím, že mě to nějak nezdeformovalo, možná některé mé vrstevnice asi jo, ale teda asi si myslím, že se tomu nikdo nevyhne, že každý čte takovéhle časopisy v té pubertě, tak nevím, co víc k tomu říct. Prostě nikdo se tomu nevyhne, asi záleží na každé osobnosti, jak se s tím popere. Tak já bych to opět dodala subjektivní pohled, ale já si myslím, že to nečtou jenom pubertěčky. Znám mnoho dospělých žen, i maminek dokonce, které si tyto časopisy kupují záměrně. Už jenom kvůli tomu, aby se podívali, jaké jsou trendy v malování, co se nosí a co se zrovna poslouchá. A můžu mezi ně zařadit i moji starší sestru, která je 24 let a ta právě vždycky, když k ní jdu na návštěvu, tak má 100 těch časopisů, ale třeba už starých 5-6 let a furt se do nich tak nahlíží, jak by se mohla třeba jinak namalovat, co by opět vytáhla. Takže já jsem spíš zase třeba co se týče jako té reklamy, toho malování a oblečení, tak jako zase každý má svůj názor, každý si může vybrat a každý se na to může podívat, že jo, samozřejmě. A na druhou stranu teda vím, že pro ty dívky v pubertě jsou ty časopisy úplným deníčkem, že oni to úplně hltají, jo, tak že a já, když jsem byla v pubertě, tak jsem byla celá šťastná, že jsem si tam mohla číst ty příběhy, jak to je a jak to není, jo. Takže já si myslím, že oni v tom hledají takovou zkušenost, takovou možná radu. Tak já zase znám hodně dívek, které si ty časopisy kupují jenom kvůli přílohám, protože tam je mnoho šátků, je tam, já nevím, různých malovátek kupa, jo, takže ani tak obsah je moc nezajímá, jako to, že nemusí za drahý peníz kupovat šminky, ale budou mít přímo v tom časopise a časopis potom můžu dát do sběru a možná z toho nějaká korunka ještě bude. Jestli můžu, tak tady tohle právě zase narážíme na tu reklamu, protože ty šminky jsou vždycky vzorky nějakých značkových věcí, takže opět já myslím, že když si to koupí, tak právě to, že tam něco je zadarmo, má přilákat, aby si to člověk koupil a myslím si, že když si to koupí, tak si to prolistuje a už zase je pod vlivem toho časopisu, takže tam je to asi takové taky do další diskuze, kdyby jsme mohli diskutovat strašně dlouho na tohle téma. Že to tam je asi ucelené a pochybuji, že to někdo koupí jenom kvůli tomu, ale určitě si přečte i články, co jsou obsažené v časopisu. Já za kluka teda. Já si myslím, že holkám to třeba takhle, jak to říkala kolegyně, škodí, dejme tomu, ale klukům to třeba naopak pomáhá v tom, že oni si to třeba tajně ukradnou z podlavice, že jo, svým spolužačkám a pak si to pročítají a potom tam mají ty návody, jak vlastně tu holku třeba zbalit nebo tak něco. Nebo jak vlastně ta holka se chová, nebo jak by se měla chovat, takže on se tak chová a potom tak vlastně si to tak střebává a
získala tak vlastní zkušenost takovou určitou. No vidíš, tak třeba to, dělal. Ale to máš právě ten negativní vliv, že oni ti předem určují, co máš dělat, to má být spontánní snad, ne? A prostě přirozené. Takhle tak, ale tak když je holka taková, tak prostě musím taky nějak takhle, no. Když zase bude holka jinačí, tak to budu zase dělat nějak. Třeba. Takže děkuji za poslední příspěvek. Tady kromě mě jediného zástupce mužského pohlaví, to mi nenapadlo, že vlastně se to dá vnímat jako součást bojové přípravy na balení ženských. Jako, to jsme teda za mých mladých let opravdu neměli. My jsme měli 10 mladé pionýrky a tam o ničem takovém nebylo. Jako. Takže já děkuji za pěkný příspěvek.